Občanský spolek Přátelé české historie ve spolupráci s Městským kulturním střediskem Klatovy připravil výstavu v galerii Atrium s názvem Kde se pivo vaří, tam se dobře daří. Je to výstava o pivu, o historii pivovárů, hostinců klatovských a samozřejmě i předmětů, které souvisí se starými hostincemi či restauracemi. Jak je vidět, jedná se o slavnostní zahájení, tudíž s programem, kterým účinkovali manželé Jarmila a Miroslav Špedlovi. Také jsme tady měli divadelní soubor Rynek z Újezda u Plánice, což byla Eva Krausová a Michal Goldschmidt, který nám předvedli velmi zdařilou scénku z takové historické hospůdky. Nemám, to je všechno jinak. Jo, všechno jinak. To slyším každou chvilku. A tak je úplně všechno úplně jinak. Tohle to mám nejlepší. Dala byste mi, prosím, trošku vody. V hospodě! Formán a chce vodu. No chceš snad, abych ji nabrala do putny a ještě se ti běžela starat o koně a balus, vy? Ne. To víš, to stará Krausová nikdy nedělá a dělat nebude. A další věc byla prezentace nové brožurky Klatovská historie 4. Ta zde byla i slavnostně pokřtěna ředitelkou Městského kulturního střediska. Na výstavě návštěvníci můžou sklédnout na panelech fotografie známých i neznámých klatovských restaurací. To je ucelená kolekce. Pak je zde ucelená kolekce inzerátů ze Šumavanu a klatovských listů, to znamená od roku 1868 až do roku 1940. Samozřejmě pak je zde ucelená kolekce místních pivovárů, kterou zpracoval pan Jirák z vlastivědního muzea. A ve vitrínkách, přátelé, najdete dobové sklo, staré korbely, staré věci pivovarské. Takže pokud navštívíte tuhle výstavu, tak vám přeju krásný zážitek. Pokud přijdete v pátek, můžete ochutnat. Samozřejmě nemůžu říct si, které pivo ochutnáte, to záleží na vás, který pátek přijdete, ale já bych vám chtěl popřát pivovarské dej Bůh štěstí, to znamená mějme se rádi a mějme štěstí. Na zdraví.